Tak jenom abych vás trošku namyslela, co vám dneska předvedeme, bude víceméně tradičně netradiční program. Začneme rozcvičkama, které potom v blízké době budou zveřejněné na YouTubeovém kanálu České asociace sportu pro všechny. V sekci rozcvičky s Martinou, tak si to potom můžete zkusit doma a uvidíte, jaký to je. Pak vám ukážeme ukázky akrobacie, jednak na akrobě a jednak na trampolíně a přeskoku. A pak bude takový mini blok takových pódiových skladeb. Tak, jenom. Les colères soudaines des nuages.
Thank you.
We'll be right back.
I'm like a man.
bok a začínáme ukázkou cvičení por de bras. Thank you.
přežili. To máme za sebou. Stalo nás to litry potu, hodiny práce, ale doufáme, že se vám to líbilo. A no já to taky musím vynechat. A na závěr si myslím, že je asi hodně dobrý, slušný a hezký poděkovat. A v první řadě dětskám, že byli super, že jo? Naučili a myslím si, že nejenom té gymnastické části, ale i trošku samostatnosti, zodpovědnosti, orientace v prostoru a tak dále. Snažili jsme se působit jinými směry. Další obrovský dík je tamhle tím směrem, protože jsou to ženský, který si vzali dovolenou, aby se o ty děcka mohly starat. Chodí sem pravidelně, těch hodin, co tady stráví, těch je nespočetně a místo toho, aby se váleli pozadí na gauči, tak chodí sem a rvou se s dětičkama a snaží se do nich něco nacpat. Takže velký dík. Děkuji se vám rodičům za vaši důvěru, že jsem jste ochotný ještě posílat, i když tady chodí a brečí vám, že vyvolej nohy a ruce a všechno. A samozřejmě také vedení školy, že děkujeme za to, že jsme tady mohli být a že jsme si tady mohli takhle jako vegetit a že nám tady prostě mohlo být dobře. Tak já budu mluvit za všechny. Moc vám děkujeme za krásný zůstí. Něco málo jsme si tady pro vás Jestli můžeme poprosit,